Takže Davide, ty vlastně chytáš za Peaches, což je výběr z celé republiky, jsou tady hráči ze všech koutů České republiky, takže jak si rozumíš se spoluhráči tady napříč všemi soutěžemi? Já bych řekl, že ten kolektiv je určitě dobrý, borci, s těma není žádný problém, občas si trochu nerozumíme ohledně nářečí, ale to nevadí. Jak se ti chytá, protože ty jsi ještě nedávno byl zraněný, tak jak se ti povedlo dostat zpátky do zápasového tempa? Já bych řekl, že to nebylo tak hrozný, jak jsem si myslel, že už nějaký 2 týdny chytám, takže doufám, že to bude v pohodě a teď už je to dobré. Dneska si musel brzo vstávat, abychom tady vlastně všichni stihli vlak, který je od semka do Hodonína, tak jaké má to na cestování vliv na tvůj výkon dnešní? Tak byl jsem trochu unavený, ale polil jsem se studenou vodou, už je to dobré. Jsou za námi 2 zápasy základní skupiny, vy jste oba 2 vyhráli celkem přesvědčivým rozdílem. Jak hodnotíš tady tyto 2 zápasy, které se odehrály? Tak hodnotím to kladně. Já jsem spokojený, jako může to být lepší, to je jasný, ale hezky jsme se zahráli, takže dobrý. Jak zatím hodnotíš výkony vašich pomocníků v brankovišti? Jo, hezký. 1-0, vlastně obě nuly, takže nemám si na co stěžovat. Jaké máš třeba, nebo může to být úskalí to, že vy vlastně se po celý rok nevidíte a hrajete tady na turnajích, způsobí ti to nějaké komplikace, nebo se dokážeš vždycky rychle dostat zase do tempa, do hry, dokážete si nějak sehrát v rámci možností? Já si myslím, že s tímhle nemáme problém. Já jsem rád, že se aspoň 2x, 3x za 4 měsíce sejdeme a zahrajeme si. Nevím, to žádný problém.